Čau lidi, jdu vypít vajíčko. Vůbec se mi do toho nechce. Vedle sebe mám gorš, kdybyste se ptali, jo? Kecám nemám, ale jsem na zahradě taky. To je kytky. To je tak nechutný. Lidi. Lidi. Karita. Kánská chyrta. No já bych to zkoušel takhle. Tak zkusíme teď to jenom. Ještě tady něco je? Tak a zkusíme vypít jenom ten žloutek. Dá? Brácha? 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 Brácha, čum. Za chvilku se to ukončí, dělej. Pardon, že jsem tak nechutná, ale to vypít nejde. Jak je to slizký. To se taky napít. Nebo ti blbě, zítra nebudu do školky. Já nechci zítra do školky. Já zítra do školky nechci. Ty to nedáš ani spolknout, to nejde. No nic, čau. Bublejt, čau.